Takže když už jsme si tady tak hezky začali s tím, jak vlastně lasery fungují, co to je a co se s tím dá dělat a jak se dá generovat nějaký ultrakrátký pulzy a intenzity vysoký a všechno možný, tak k čemu je to vlastně všechno dobrý. My o těch aplikacích takhle mluvíme, většinou to míváme zaměřené jenom na určitý typ těch aplikací, protože jak takhle prostě děláme tyhle přednášky, zjistili jsme, že v dnešní době těch aplikací je tolik, že prostě se to během jedné přednášky dá dost těžko všechno pokrýt. Takže já se o to dneska pokusím. Moc času na to nemám, takže to proletím skutečně jako rychle, ale pokusím se vám říct nějaký úvod do nějakých průmyslových aplikací, lékařských aplikací, řeknu vám, kde se s lasery můžete setkat v podstatě každodenně, kde je vidíte pořád okolo sebe, protože jich taky není úplně málo. A na konci bych ještě zmínil, když to stihnu, nějaké takové speciálnější vědecké aplikace. Samozřejmě jsou ještě další aplikační oblasti, včetně i vojenských aplikací, o těch teda dneska mluvit nebudu. Kdyby to někoho extra zajímalo, tak se na to pak může zeptat, ale tak uvidíme, co stihneme. Já bych teda začal zase tím, co vlastně, on už vám to tady trošku ukazoval kolega. Tohle to jsou prostě aplikace, se kterými se můžete setkat dnes a denně v podstatě. Kde jsou lasery, ani o tom třeba nemusíte vědět, že se tam používají nebo že tam jsou lasery. Jedna věc je třeba měření vzdáleností, to se dneska používá zcela běžně, že jo? Když vám přijde někdo domů něco zaměřit, tak už tam jako s metrem to už dneska nikdo neměří, že jo? Prostě veme krabičku, přiloží na stěnu, ono mu to pípne a on se podívá, jak je to daleko ke druhé stěně. Tam si můžete všimnout toho, že tam je skutečně, to se dělá laserem. To, že on tam má takovou, že mu to tam udělá takovouhle červenou tečku na druhé stěně, to není ten laser, který měří tu vzdálenost, to je zaměřovací laser, jenom ten červený. Tam má kontinuální červený laser, který mu ukáže, odkud kam tu vzdálenost měří, protože já ji měřím teďka odsud k té tečce. Jo, ale potom se tam vyšle infračervený puls, který ten přístroj prostě pošle k té druhé stěně, chytne to, co se mu odrazí zpátky a změří čas. A spočítá, jak je to daleko. Ale ten puls, který se tam vygeneruje, tam je infračervená laserová dioda, takže ten vidět není. Na to naše oko prostě citlivé není. Takže to červený, to je jenom pomůcka, to není ten samotný měřící laser. Další věc jsou optická záznamová média. Všichni znáte, že jo, CDčko, DVDčko, Blu-ray disk dneska. To všichni znáte, to, že vlastně to funguje tak, že tam jsou nějaký, ten záznam je tam ve formě buď nějakých jakoby důlků v té reflexní vrstvě, to je, když si CDčko nebo DVDčko nebo cokoliv koupíte, takové to lisované, tak tam to je skutečně jako vmáčknuté do té reflexní vrstvy. Když si ho doma vypálíte, tak kdybyste se na to podívali pod mikroskopem, tak to bude vypadat trošku jinak. Tam budou skutečně jako spálené oblasti černý toho reflexního, té reflexní vrstvy hliníkový. Jo, takže tam vlastně se dělá skutečně to, že ta vrstva se spálí, čím se jí vlastně zvýší absorpce lokálně. A ten laser potom, když se na to svítí, tak on potom ten přístroj chytá to, co se mu odrazí zpátky, no a prostě se mu buď odrazí míň nebo víc a podle toho on vyhodnotí jedničku nebo nulu. Další věc jsou čtečky kódů, to znáte všichni z obchodu, že jo, máme jaký laser. Zase to funguje na úplně stejném principu, prostě se posvítí na nějaký ten čárový kód a ten přístroj vlastně kouká na to, co se odráží zpátky. No a na těch čárkách, v tom čárovém kódu, na těch černých, tam je prostě vyšší absorpce, takže z těch se toho odrazí míň a ten přístroj tu modulaci je schopen nějakým způsobem vyhodnotit. Zase laserová tiskárna, to všichni taky znáte, tam jako to funguje tak, že tam je prostě nějaký válec, křemíkovej, na který se exponuje tím laserem a v místech té expozice oni se mu nějakým způsobem trošku změnějí dočasně fyzikální vlastnosti, takže když se to pak posype nebo se to přijde do kontaktu s nějakým tím barvivem práškovým, který tam je, tak prostě to barvivo se přichytne jenom na těch místech, které byly předtím nasvíceny tím laserem, na těch okolo ne. No a pak se to obtiskne na ten papír, ještě se to tam nějakým procesem zafixuje a vlastně tímhle způsobem ta tiskárna funguje. Takže ten laser jakoby s tím papírem přímo do styku vůbec nepřijde. Jo, to probíhá tady přes nějaký takovýhle válec. No a barevná tiskárna pak funguje úplně stejně, akorát, že těch válců je tam víc prostě pro každou barvu z těch základních, ze kterých se skládají ty zbylí, tak pro každou tu barvu je tam jeden speciální válec. Další jsou takový ty bezpečnostní aplikace, to všichni znáte z filmů, že jo, jak tam někde takhle prolejzají mezi těma paprskama. Tohle je samozřejmě nesmysl, jo, to by byla špatná bezpečnostní aplikace, kdyby ty svazky byly vidět, že jo, tak to by mezi tím prolez každý.
To, jak to dělají ve filmech, že tam rozpráší pudřenku, nebo já nevím, jak to dělají, to je taky blbost, protože to buď mají ten systém hodně špatně udělaný, nebo prostě jako nemá smysl do takového bezpečnostního systému samozřejmě dávat viditelnou vlnovou dílku. Že? No a když to bude infračervený, tak vám ani rozprášený pudr nepomůže. Prostě to neuvidíte, ani ten rozptyl na těch částicích, protože prostě naše oko na to není citlivý. Nicméně tady, aby samozřejmě zase, když to chci ukázat na fotce, tak ten infračervený systém je blbej, že? Tam by nebylo nic vidět. Takže takový kompromis. No. Další 3D portréty, asi jste to někdy každý viděl, dělá se to hodně různě v obchodních centrech, to dělají tak, že si tam sednete, oni vás takhle nafotí z několika stran a pak vám do kosky skla udělají vlastně váš 3D portrét, kdy tam jsou takový ťupky v tom a ty jsou tam přesně vytvarovaný podle, že tam se v tom prostě vidíte, nebo z nějaký fotky, tady je nějaká kočka u akvárka, nebo co to tam je. A to se dělá tak, že prostě do té kostky skla, který má jako vysokou homogenitu, tak se normálně fokusujou pulzy, na to se používá neodymový laser na tohle. A tam prostě v tom fokusu ta intenzita toho laseru, tím, že se zmenší ta plocha, na kterou se svítí, tak ta intenzita tam vzroste natolik, že v podstatě ten materiál se lokálně poruší, on tam v podstatě praskne. A udělá se tam taková maličkatá bublinka. To je to potom, na té samozřejmě se rozptyluje světlo a to je potom to, co tam vytváří ten obrázek, to je to, co tam vidíte. Už mi to nějak moc nesvítí tady. Takže to se dělá taky laserem, tohle. Optické komunikace, to je věc, kterou taky všichni znáte, bez toho prostě dnešní svět by bez toho prostě nefungoval. A takže optický vlákno v podstatě jako takový, to asi víte, že jo, že to je prostě v podstatě tenoučka, hodně tenoučka, skleněná jakoby nitka z křemíkového skla. A u těch jednomódových vláken, které se používají i v těch komunikacích, tam vlastně průměr, nebo věděli byste, jaký je asi průměr toho jádra, toho vlákna? Přibližně, řádově aspoň. Prosím? Na hlas. 8 až 10 mikrometrů. Jo, to by šlo. Prostě jsou to jednotky mikrometrů, je to skutečně extrémně tenoučký. To jádro samo o sobě, to, co z toho vlákna vidíte, to jsou všechny ty různý ochranný, že jo. Jednak to má nějaký plášť a jednak to má ještě nějaký ochranný vrstvy na sobě, protože samozřejmě samo o sobě to jádro by bylo strašně, jako, to by nic nevydrželo. A na tom v podstatě v dnešní době fungují veškerý, celý internet na tom stojí. Vlastně tadyhle je taková mapa, už teda není úplně aktuální, už není úplně nejnovější, myslím, že je asi tak 2 nebo 3 roky stará. To je mapa těch podmořských optických kabelů, které propojují kontinenty vzájemně. S laserama to souvisí tak, že to, co se šíří těma vláknama, není nic jiného než laserové pulzy. Používají se v podstatě v těch telekomunikacích a v těch se používají hlavně erbiové lasery na 1,5 mikronu. Ty se používají hodně proto, že v podstatě erbiový vláknový zesilovače byly první, který se tak nějak používali, prostě to vlákno samo o sobě. Ten laserový zesilovač a to, co jste tady slyšeli o tom, jak se zesiluje laserově, prostě to jde udělat přímo v tom vlákně. Oni se totiž dělají tak, že to přímo to vlákno z toho skla, tam se dodají prostě do toho skla přímo se dodají aktivní ionty něčeho, třeba toho erbia, a ty tam vytvoří ty energetické hladiny, které potřebujete právě k těm laserovým přechodům. A vlastně můžete ten laser nebo ten laserový svazek můžete udělat přímo z toho vlákna. To vlákno je pak samo o sobě vlastně laserovým zesilovačem. Jo? Takže vy to potom akorát toho nějak čerpáte, to se dá čerpat buď přímo do toho jádra nebo přes plášť toho jádra, takže nějakou třeba laserovou diodou zase zajistíte čerpání, abyste excitovali ty erbiové ionty na ty vyšší energetické hladiny a potom dochází prostě k tomu zesilování. Dopojou se dneska ty vlákna leda s čím. To erbium je jako nejpoužívanější. Tohle už jste viděli, o tom mluvil kolega, takže to já už tady o tom mluvit nebudu, to jsou laserové ukazovátka. A přešel bych k těm průmyslovým aplikacím. No, už jenom z toho, co jsme si tady říkali, že prostě ten laser, když se špatně použije nebo špatně navrhne, špatně se s ním zachází, takže může poškozovat věci. To jste tady slyšeli, že může poškodit buď vás, nebo prostě on může poškodit i sám sebe, nebo to svoje aktivní prostředí. Tak to je sice jako blbý, když vám něco zničí, ale když budete něco ničit cíleně, tak to může být ku prospěchu věci, protože nebo hodně průmyslových aplikací, jako je řezání, vrtání a podobně, v podstatě to je jako řízený poškozování té věci, že jo, svým způsobem.
Takže samozřejmě to bylo jako to, co lidi napadlo hned, no tak to použijeme tady k těm věcem. A těch průmyslových aplikací v dnešní době, já doufám, že mi půjdou ty videa, těch je v dnešní době strašně moc. Takže veškerý popisování a podobně, to se dneska dělá v podstatě výhradně těma laserama. Je to rychlý, prostě nemusíte mít žádnou matrici, kterou obtiskáváte, prostě něco si naprogramujete a ten laser pak už, protože ovládat ten svazek jde velice snadno a velice rychle. Jo, tam se udělá prostě soustava, tomu se říká galvo, to jsou prostě soustava 2 zrcadel na sebe kolmých, který můžete velice rychle vlastně s nimi hejbat. To znamená, že ten svazek dokážete navigovat obrovskou rychlostí. A můžete takhle značkovat třeba klávesnice a podobně. To je zase dobrý, že když jste to tam měli nanesený normálně barvou, to se setře, že jo, po čase. Když to tam jakoby spálíte vlastně ten materiál lokálně v tom, tak to vydrží mnohem díl. A v dnešní době už je to asi i, myslím si, že v dnešní době už je to možná i nejlevnější způsob, jak ten popis udělat. Samozřejmě ten přístroj, ten laser na to je drahý, ale pak si myslím, že provozní náklady nejsou tak velký. Takže to je jedna věc, značkování, popisování kde čeho. Prostě jde to dělat všechno velice přesně, velice rychle, což jsou jako hlavní výhody. Další věc, řezání. Řezání je vyloženě jako v podstatě cílený poškozování věci. Že jo? Vy potřebujete nějakou věc vlastně v podstatě nějak cíleně rostou, takže proč proto nepoužít laser? No, dělá se to tak, že v podstatě laserový svazek se zafokusuje teda na nějaký to řezný místo. Díky tomu, že vy dokážete ten bod, do kterého svítíte, dokážete udělat velice malej, stovky mikronů třeba až. U těch průmyslových laserů to bude asi trošku víc, ale i tak ten řez tím pádem dokážete udělat velice přesně. Žádným mechanickým strojem nedokážete řezat až takhle přesně. Takže ten řez může být velice přesný. Tady vidíte, že tady je nějaký něco jako řezný plyn, to se v podstatě žene do té řezací hlavice takovýhle, protože on tam má 2 funkce. Jednak vlastně, když svítíte do toho řezu, tak tam vzniká nějaká tavenina z toho materiálu, tak ten plyn má za úkol vlastně 3 funkce. Jednak tu taveninu odfukuje z toho sváru, aby vám tam zase nezasychala zpětně. Jednak vytváří v podstatě atmosféru, ve které nedochází k oxidaci toho kovu, takže ten řez může být velice čistý, protože můžete použít nějaký inertní plyn, můžete použít třeba argon nebo xenon, který prostě nevytvářejí sloučeniny moc snadno. Takže ten řez může být jako velice čistý. No a poslední funkce toho řezního plynu je ten, že chrání tadyhle tu optiku, tu čočku poslední tady, protože samozřejmě, když řežete, tak to různě prská, kouří a všechno možný, což se vám samozřejmě nesmí dostat nic z toho na tu čočku. Takže ten plyn se tam žene vysokou rychlostí, aby všemu tomu zabránil, aby prostě tu čočku ochránil. Tím. Tady vám jenom ukážu ještě, jak to řezání pak vypadá v praxi. To je docela pěkný. Tohle je záznam, není to zrychlený, jo. To je v reálném čase to takhle probíhá. A to když tak pustím ještě jednou, já jsem vás na to neupozornil dopředu. Ale když je dobře udělaný systém, tak to pak může vypadat nějak takhle. Jo, což jako rychlejš to asi neuděláte ničím. Jo, to už jsem pouštět nechtěl. Další výhoda toho je, že v podstatě vy můžete řezat prakticky cokoliv. Jo. Diamant třeba, ten se obecně řeže docela blbě, protože tvrdý věci se řežou diamantem, že jo. A diamant samotný, ten se řeže pak špatně. Takže laserem se to dá udělat jako velice dobře, protože laser nestupíte. To je jeho výhoda docela. Takže diamanty a vůbec jako tyhle všechny drahý kameny a podobný se dneska řežou výhradně laserem, protože ty většinou jsou hodně tvrdý, takže se to řeže blbě. Navíc to většinou potřebujete řezat s extrémní přesností, na což zase ten laser je jako velice vhodný. Tadyhle jsou ukázky, to jsou fotky z elektrodového mikroskopu, tady vidíte, jak vypadá řez třeba v keramice, v nějakém kovu. Tohle je v zubu udělaný, prostě ťupka, to já ještě v lékařských aplikacích vám k tomu řeknu maličko něco, když to stihnu. Různý plasty a podobný, to jako samozřejmě. A jedna speciální věc, když budete generovat ty ultrakrátký pulzy, ty femtosekundový, tak ty jsou tak krátký, tak rychlý, že v podstatě tepelný děje, jako vedení tepla v materiálu a podobně, ty jsou v podstatě oproti těm pulzům jsou poměrně pomalý. Takže když použijete tyhle extrémně krátké pulzy, tak vy můžete ten materiál narušit bez toho, aniž byste ohřívali to okolí toho materiálu. Prostě to elektromagnetické pole samo o sobě je tak silný, že ten materiál rozruší. Vy vlastně vytrhnete kousek toho materiálu přímo z toho kusu
aniž byste ohřáli jeho okolí. Protože k tomu prostě nestihne vůbec dojít k něčemu, že by tam nějaký teplo se vedlo někam. To prostě na to je to moc rychlý. Takže se tím dají řezat plastický trhaviny s těma krátkýma pulzama, aniž by jako vybouchly. Což je docela dobrý, když to řežete, když vám to nevybouchne. Takže skutečně se to dělá, veme se normálně plastická trhavina a normálně se to tím řeže. Jako ne, že bych u toho chtěl být, jako když to dělají, ale jde to. Dělá se to. To, co jsem teďka tady popsal, tak vlastně je znázorněný tady. Když prostě použijete delší pulzy, to znamená třeba i ty nanosekundový, který furt jsou jako miliardtina vteřiny, že jo, prostě jako moc dlouhý to není, ale z hlediska jako laseраře, to je prostě v podstatě celkem dlouhý puls. Tak tam vidíte, že tam se prostě děje jednak vedení tepla prostě do okolí toho vrtu nebo řezu. Dál tam vzniká ta venina, která jakoby může být vyvrhnutá tady ven, dělá tady nějaký prostě nepořádek. Prostě ten řez nevypadá moc dobře. Když použijete ty femtosekundové pulzy, tak k ničemu z toho prostě za dobu trvání toho pulzu nestihne vůbec se tam nic takového realizovat, takže ten puls nebo ten řez nebo ta vyvrtaná díra může vypadat jako velice čistě. Tohle jsou zase fotky z elektronového mikroskopu, jenom tak pro představu, ta čárka, co je tady, ta má 30 mikrometrů, takže je to jako docela malý. A tady vidíte právě tohle, co tam udělá ta tavenina, která tam vznikla u těch dalších pulzů. Tohle je vrtaný těma femtosekundovými pulzama. Takhle se třeba vrtají ty jehly na stříkačky. Takový ty, co jsou ty extrémně tenoučký, co se používají hlavně na děcka, aby je to nebolelo, tak ty se vrtají takovýmhle způsobem, ten kanálek do nich. Protože to už je tak tenký, že to jinak asi nejde technologicky moc udělat. Tohle to teďka přeskočím, já bohužel na to nemám čas. Další věc, svařování. Velice podobný tomu vrtání, akorát, že prostě dáte dva kusy k sobě a natavíte je. A ta tavenina, jak stuhne, tak prostě oni přitvrdnou k sobě, ty dva kusy. Obrovský výhody oproti konvenčnímu svařování to máte jednak. Můžete svařovat, samozřejmě pominu teďka to, že je to naprosto přesná metoda, prostě můžete dělat ty sváry velice malý, velice čistý. Tak další výhoda třeba to, že můžete svářet dva různý kovy k sobě, což já teda v tomhle se moc nevyznám, ale bylo mi řečeno, že jako tou konvenční klasickou metodou to není úplně jednoduchý. Tomu laseru je to celkem jedno. Jo, prostě to dáte k sobě a natavíte to, ono to stvrdne k sobě. Další věc, můžete svářet třeba v inertní atmosféře. Když ten svár potřebujete extrémně čistý, třeba když se svářejí, já nevím, nějaké endoprotézy, kardiostimulátory a podobné věci, co přijdou do těla, a nesmějí tam být žádný nečistoty, žádný sloučeniny, během té výroby se tam nesmějí vytvořit v tom kovu, protože by v tom těle mohli dělat neplechu. Tak se to sváří přesně takhle a sváří se to v atmosféře nějakého inertního plynu, který prostě netvoří sloučeniny v té tavenině. Další věc je ta, že můžete svářet v podstatě na dálku. Vy, když to zafokusujete, ten svazek, tak viděl jsem v automobilovém průmyslu, dokážou svářet třeba i na 1 až 2 metry daleko. Jo, že prostě zafokusují ten svazek a vlastně ta svářecí hlava se nemusí vůbec k tomu sváru dostat, což je zase výhodný, když oni tam už mají skoro hotový ty karosérie celý. Tak do některých těch částí se ta klasická prostě svářečka by se tam s ní nedostali, nebo obtížně. Tak takhle tam v podstatě nějakou dírou, nějakým okýnkem, nebo tak to tam prosvítí a můžou to svařit na dálku. Takže tam se to využívá, hlavně v automobilovém průmyslu se tohle využívá hodně. Další věc, úpravy povrchů. Při jakýmkoliv mechanickým opracováním povrchu ten povrch je prostě poškrábaný. Ať děláte, co děláte, i když je to vyleštěný na extrémní ten, když se na to záleží vždycky jenom, jakým mikroskopem se na to podíváte. Vždycky to bude drsný. Ať to vyleštíte čímkoliv. Jo? Když se vám bude zdát, že je to úplně hladký, tak máte jenom blbý mikroskop. Prostě vždycky tam budou nějaký následky toho leštění nebo řezání. Ale to se dá zase, laserem se dá udělat to, že vlastně vy ten povrch lokálně v podstatě tenoučkou vrstvičku na tom povrchu toho materiálu natavíte chvilkově. A ta tavenina prostě, ta přirozeně, že jo, samozřejmě se srovná do nějaký takový celkem roviny. Vidíte, že se dají ty škrábance celkem dobře odstranit. To pak zvyšuje odolnost těch materiálů, protože samozřejmě, když má dojít k nějakému porušení toho materiálu, ať už mechanickému nebo chemickému, tak vždycky zárodek toho poškození je v nějakém takovémhle škrábanci. Tohle je jenom ukázka toho. Další zase to popisování. Tady, jak jsem mluvil o těch kardiostimulátorech a podobně, tak tohle je zrovna jako kardiostimulátor. Ten je popsaný, svařený a popsaný laserem. To popisování se tam dělá takhle laserem z toho důvodu, protože není potřeba používat žádný barvivo. Vy to tam prostě jenom rozrušíte ten povrch lokálně. Samozřejmě nemůžete to napsat nějakou barvou a pak to do někoho jako zašít. Jo. To tam
To prostě by tam mohlo dělat zase nějakou neplechu. Takže tohle se dělá všechno laserama. Celý průmyslový odvětví, obrovský laserová litografie, prostě srdce dnešního veškerého mikroelektronického průmyslu. Laserovou litografii se vyrábí veškerý mikročipy, prostě všechno, co máte v počítačích, v mobilech. Všechny tyhle součástky, ty integrované obvody, není možné vyrábět v podstatě jinak než takovýmhle způsobem. Veme se ta matrice nějaká křemíková, která je vlastně, to je čistý křemík vypěstovaný s extrémní čistotou. Z toho se nařežou takový pláty tenký, které jsou zase uříznutý s nějakou úplně neskutečnou přesností. Vyleštějí se a na ně se potom tisknou v podstatě ty integrované obvody. Ten obvod se prostě navrhne, udělá se nějaká maska a ta se prosvítí laserem, exponuje se tím ten materiál a ten materiál tam, kde se exponoval, tak se mu trošku změní třeba nějaké chemické vlastnosti. To znamená, on na těch exponovaných místech může být třeba náchylnější k leptání nějakýma kyselinama. Tak oni to pak spláchnou nějakým takovýmhle roztokem, ono se to tam třeba vyleptá na některých místech a tím se tam třeba přeruší kontakt a udělá se tam vlastně ten obvod. Nebo se to zase vystaví něčemu, když prostě ozáříte ten materiál na těch místech, tak on potom může být třeba náchylnější k tomu, že do něj líp difundují ionty. Jo, jak víte, tak prostě polovodičový průmysl je postavený na těch příměsových polovodičích. Že jo? Záleží, jakou tam dáte příměs a pak to podle toho, jak to zkombinujete. No a tak to se dá taky udělat takhle lokálně, že vlastně můžete nadopovat nějakou tou příměsí jenom určitý místa. Ty, který prostě předtím ozáříte tím laserem. No a když tohle uděláte v mnoha vrstvách nad sebou, tak vám vznikne takový nějaký mikročip nebo něco. Jo? V dnešní době tenhle průmysl vlastně stojí na tom, že teďka se čeká na lepší laser, nebo lepší, ne lepší, ale laser s kratší vlnovou délkou. V dnešní době se používají ty Excimerový lasery, který ale mají vlnovou délku až skoro 200 nanometrů, což je pořád ještě dost. Různýma trikama se to podařilo srazit až na 22 nanometrovou technologii, to je ta dnešní jako taková ta špička. Kvůli tomu, že ten laser už má moc dlouhou vlnovou délku, to znamená, nemůžeme víc nazmenšovat tu masku, tak kvůli tomu se dneska nedají vyrábět jakoby rychlejší, menší součástky v těch integrovaných obvodech a kvůli tomu ten průmysl tak trošku v tomhle jakoby teďka stojí. Čeká se na Extreme Ultraviolet laser 13,5 nanometrů, který se vyvíjejí všude možně po světě. Ty lasery fungují, existují, akorát, že zatím neposkytují dostatečný výkon k tomu, aby byly průmyslově využitelný v tomhle odvětví. Takže na tom se intenzivně pracuje, protože to samozřejmě je obrovský biznis tohle. Takže na tom se pracuje velice intenzivně. Kontroluju čas, protože nevím, jak to... Já jenom tak do toho lékařství zabrousím. Já o tom teda moc nevím, ale tak jako pokusím se vám něco říct. Samozřejmě první, co vás napadne, tak laserem samozřejmě nejsnadněji se exponují ty části, které jsou jakoby těla, které jsou přístupné zvenčí. Že jo? Takže kůže, oči a podobný. Na kůži se provádí různý třeba odstraňování vrásek pomocí expozice laserem nebo odstraňování chloupku, taková ta různá laserová depilace, epilace, já nevím, jaký je mezi tím rozdíl. Ale to se dělá tak, že prostě každý ten chloupek nebo vlas má nějaký takovou tu cibulku, že jo, ze který roste. No a ta se dá tím laserem spálit. V podstatě ona tím, že tam je, proto se to nedá dělat lidem, kteří mají hodně třeba světlý vlasy. Protože tam se využívá toho, že ten chloupek a taková ta cibulka jeho má prostě víc pigmentového barviva než okolní kůže. To znamená, má vyšší absorpci. A když se vhodně použije vlnová délka, tak díky ty vyšší absorpci, když naexponujete část té kůže, tak prostě ty cibulky, tam se to absorbuje trošku víc, takže tam je to spálí a ta okolní kůže zůstane jakoby nepoškozená. Jo, když už tam když toho pigmentu není dost, tak se to prostě udělat nedá tohle. Jo, ale jinak takhle se to provádí, no, dělá se to. Další věc, to je takový, já to mám teda, oni jsou takový pseudo, tohle lékařský aplikace, ale většinou se na to lidi ptají na těch akcích nejvíc, tak jsem to zařadil dopředu. Nevím, čím to je, ale zrovna to odstraňování, tetování, na to se vždycky někdo ptá, takže jsem to tam dal takhle dopředu. Skutečně se to dá udělat, tetování není nic jiného, než v podstatě částice nějakého barviva, nějakého pigmentu, který se tou tetovací jehlou zavedou v podstatě až do spodních vrstev pokožky.
A když to pak chcete odstranit, tak samozřejmě to barvivo tam odsud nějak musíte dostat, což není úplně jednoduchý, ale laserem se to dá udělat tak, že vy vlastně tu vrchní vrstvu té pokožky prosvítíte tím laserem. A když zvolíte vhodně barvu, tak zase v těch částečkách toho barviva bude vyšší absorpce, to znamená, když dáte dostatečný výkon tomu laseru, tak ty částice v podstatě dokážete pod tou kůží rozbít na kousky tím laserem. No a krví se potom odplaví v podstatě jinam do těla. No, jako. Kam to se v podstatě moc ani dobře neví. Ty pracoviště, který to provádějí, tak ty za to berou moc velký peníze na to, než aby se o to starali. Tak jako, v podstatě dlouhodobý účinky tadyhle z toho zákroku třeba zatím nejsou moc známý, protože se to dělá teprve pár let. Nebo dobře, 10 let třeba, ale co to s tím člověkem, když by se odstraňovalo nějaké jako tetování v nějakém větším rozsahu, co to třeba s tím člověkem udělá za 30-40 let. To zatím nikdo neví. No. Další věc, tohle je jenom taková, to samozřejmě to je udělané ve Photoshopu tohle, ale tak jsme přemýšleli, jestli by se to dalo tím laserem takhle jako. Možná jo. Další věc jsou nějaký takový kožní vady, které jsou způsobené roztaženýma vlásečnicama pod kůží. To se zase dělá tak, že ty vlásečnice zase se v podstatě tím laserem skrz tu kůži, skrz ty vrchní vrstvy pokožky se ty vlásečnice v podstatě zatavějí. Jo, takže se zase v podstatě spálejí, čímž pádem tam jako neprotejká ta krev do těch spodních vrstev té pokožky. Tohle já tady mám z toho odstraňování, protože právě to furt se na to někdo ptá, tak tady to máte na videu, jak to vypadá. Jo, to místo se musí chladit, ono samozřejmě tam vzniká dost tepla u toho, takže by to mohlo spálit to okolí, takže se to chladí. Ale vidíte, že to jde v podstatě docela rychle. Jo. No, ten prvotní účinek je vidět hned, prostě ty pigmentové částice se rozpadnou na tak malý, že už to nemá takový ten a to postupem času bledne tím, jak se ještě ty zbytky odplavují pryč krví a podobně. Jo? Takže to vypadá pak asi takhle. Jestli to bolí nebo nebolí, to nevím. Možná to trochu pálí, no nevím, těžko říct. Tak. Další část těla, která vás okamžitě napadne, jsou oči. My jsme si tady, nebo jste tady slyšeli o tom, že ten laser pro ty oči je nebezpečný. To znamená ovšem, že zase operace zase není nic jiného než nějaký řízený, cílený poškození nějakého orgánu, když to tak vezmete. Takže když tím to oko jde poškodit, i když nechcete, tak samozřejmě se nabízí to, že s tím budete jakoby to oko i nějakým způsobem upravovat. Dají se dělat různé věci, jak víte, tak se třeba dělají korekce nějaký dalekozrakosti a podobně. To se dělá tak, že se v podstatě čočka, co je na voku, to je v podstatě ta vada, že ta čočka, která je ve voku, to fokusuje prostě do toho voka špatně dozadu na sítnici. Na sítnici máte nějakou žlutou skvrnu, že jo, kde je nejvíc těch tyčinek, nebo jak se to jmenuje, čípků, tyčinek. Prostě těch buněk, které jsou citlivé na světlo a ta čočka má za úkol tam to světlo sfokusovat. A když to ta čočka dělá blbě, z nějakého důvodu, tak se jí musí pomoct tím, že se ta čočka upraví. Takže oni vám prostě strčí vás do nějakého takového přístroje, tam je něco, čemu se říká senzor vlnoplochy, ten v podstatě my v laboratoři používáme k diagnostice svazku, v lékařství ho používají na to, že vám slabým laserem posvítí do oka, podívají se na tu odraženou vlnoplochu a z toho spočítají, jak vám dělá špatně, vlastně jak vám špatně fokusuje ta čočka. A vědí přesně jak, podle tvaru té vlnoplochy. A podle toho pak oni navrhnou, jakým způsobem tu čočku v podstatě zbrousit tak, aby to opravili tohle. Takže to se udělá tak, že ona totiž na voku je taková, já nevím, jak se to přesně jmenuje lékařsky teda, ale je na tom taková membrána. Tak ta se nejdřív odloupne z toho voka, z té čočky. Jo, to se dělá už dneska taky laserem. Tam se použijou právě ty femtosekundové pulzy. Těma se to takhle jako nastřílí celá ta oblast. Tím pádem ta membrána se dá takhle odloupnout z toho oka. To je tady někde tady naznačený. Jo. A pod tím je ta čočka. Na to se pak použije excimerový laser, který je v ultrafialové oblasti, krátká vlnová délka, která do toho oka, tadyhle je jako hezký obrázek, tam máte, který vlnové dílky pronikají kam do oka. Tak tam se použije tyhle vlnové dílky těch excimerových laserů, které se dostanou jenom na tu čočku a ta čočka se tím v podstatě jakoby převytvaruje, zbrousí. A tím pádem vám opraví to, pak vám to přiklopí zpátky za s tou membránou a ta tam postupem času přiroste zase. Jo? Tady vidíte, že tadyhle jsou viditelný spektrum, samozřejmě proniká až dozadu do oka, to je jasný, že jo, jinak byste ho neviděli.
A vidíte, že i některé infračervené vlnové dílky ještě pořád. Tohle je v podstatě poměrně nebezpečná oblast laserů z hlediska bezpečnosti, protože laserové ukazovátka ty jsou samozřejmě ve viditelném spektru, protože infračervený laserový ukazovátko by asi nebyl moc dobrý jako obchodní artikl, že jo? Jako ukazovátko, který není vidět, je dost na prd. Takže tam ale je výhoda toho, že to světlo je skutečně vidět a oko má docela silný mrkací reflex. Takže když vám něco svítí do oka, tak oko má prostě tendenci rychle mrknout, prostě to zavřít, když je to moc silný a tím to oko ochránit. Takže to do značné míry může eliminovat poškození tadyhle z těch viditelných laserů. Samozřejmě, když ten laser je jakoby dostatečně silný, tak vám mrknutí nepomůže. Ale pro ty slabší to může do jisté míry jako zredukovat ty škody. Tadyhle z té oblasti je ten problém, že ty vlnové dílky pronikají až na sítnici, to znamená, můžou ji poškodit, ale přitom vy je nevidíte, takže to oko prostě ten reflex nemá, nemrkne. Takže najednou jenom ten člověk zřejmě teda, samozřejmě to bolí a přestane vidět. Ale to oko prostě nemá ten reflex, že by mrklo, protože ho nic nedráždí v tu chvíli. Přeskáču. Další věc, laserový skalpel, to si asi jaký všichni dokážete představit, jak se laserem takhle, že jo, když se tím dá řezat ocel, tak proč by se tím nedal rozříznout člověk. To se dělá CO2 laserem, ten má vlnovou dílku asi 10 mikronů, ta vlnová dílka je výhodná v tom, to už je jako hluboko v infračervené oblasti, daleko od viditelného spektra. A ta vlnová dílka má výhodu v tom, že ona zatavuje okamžitě vlásečnice, které se rozříznou, takže ta rána nekrvácí. Jo, to prostě rozříznete a ty zatavené vlásečnice z těch prostě nemůžete jet krev, takže ta rána nebo krvácí minimálně. Jo, takže tam se dělá poměrně taková čistá chirurgie. Další výhody si asi dokážete jako domyslet okamžitě sami, že jo? Je to naprosto sterilní metoda, toho řezu se nedotknete. To je prostě bezkontaktní, že jo? Takže nehrozí nějaký přenos čehokoliv do té rány. Další laserová zubní vrtačka, tam se používá erbiový laser na 3 mikronech. Výhody samozřejmě je to bezbolestný. Jo, klasická vrtačka, co vás bolí na klasickém vrtání, samozřejmě zubní sklovina jakoby není inervovaná, ta necítí, ale pod ní vlastně v tom zubu je zubní nerv a vrtačka klasická, mechanická, ta vytváří obrovský vibrace, který dráždí ten nerv a to je to, co vás potom bolí, když vám ten zub vrtají. A tohle vlastně se u téhle vrtačky eliminuje. Přeskáčem, jenom tady rychle k tomu výzkumu, asi měření vzdálenosti, když jsme se tady bavili o měření místnosti, proč by nešli měřit ty další vzdálenosti, jdou. Měří se výška družic, mise Apollo umístila dokonce na Měsíci několik takovýchhle koutových odražečů, na který se dneska, když se do nich dobře posvítí laserem, odrazí se vám světlo zpátky, tak se dá velice přesně měřit poloha Měsíce vůči Zemi, vzdálenost. Jo? Takže to jsou takové speciální věci. Další věc je spektroskopie, to je obrovská celá oblast aplikací laserů. Prostě vy na základě toho, že prosvítíte nějaký materiál laserovým svazkem, tak můžete zkoumat třeba, jaký vlnové dílky se v tom materiálu absorbují víc než některý jiný, což může naznačovat třeba přítomnost některých prvků. Další věc jsou různý speciální typy rozptylů, jako je Ramanovský rozptyl a podobně, který zase je určitým otiskem toho, co v té látce uvnitř je za atomy nebo za látky nebo za molekuly. Takže vy čistým nedestruktivní metodou tím, že něco prosvítíte, dokážete prostě zjistit třeba složení toho materiálu, včetně třeba procentuálního zastoupení těch složek, když se to dobře udělá. Jo, obrovský aplikační ten. Takovýhle spektrograf dokonce je na vozítku Curiosity, který jezdí po Marsu. Tak to má přesně takovýhle systém. Ono tam má jeden silnější laser, kterým střelí do kamene. Tím pádem z toho kamene se odpaří obláček a do toho obláčku posvítí druhým laserem, který pak na základě toho, co se tam za vlnové dílky absorbuje, který se rozptýlejí, který se odrazejí a jak moc, tak dokáže okamžitě zjistit vlastně složení toho materiálu. Takže takhle to tam jezdí potom a střílí do šutrů a koukají, z čeho ty šutry jsou, jaký mají složení. Takže to by bylo asi ode mě už teďka všechno.